Ano. Ty jo, no to je. A teď ke mně. A neboj, opatrně. No Eli, já kdybych mohl, tak ti tleskám. Bum. Ale to bylo docela moc, dáš mi 90 hvězdiček? Ano. Wow, já jsem myslel, že opět víc. Wow. Tak, stáň hezky. Já musím se postavit na nohy. No víc, to je. No mamka bude koukat. Brzda. Viděl jsi to? Aha. Čárá mi to netoč. Já točím tebe. Bum.